Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru GTA 4. No a jdeme na další misi. Listen, where to begin? I don't know. Let me put it like this. If a guy makes a mistake, should that ruin his life? Now, people don't understand how life is. Life is like a bowl of fruit slowly rotting in a hot kitchen. I don't give a fuck about the life lessons, friend. What do you want? I'm a good guy. He's got it all wrong. He's got but one stain on my character, and I'm finished. I want to make a difference. What? Some lawyer. This big white shoe firm thinks he's a crusader. Some morality cunt who takes photos of guys in the shower at the gym and then jacks off on his wife's face. Hey, enough. Sorry. Look, the guy's name is Tom Goldberg. Thinks he's got something on me. Go to the DA with it. Use it to get into Congress. Okay. Yeah. So, it's him or me. And it might as well be him, right? But he's hard to get to. Guy's got a bodyguard, limo, everything. You're gonna need to get one-on-one with him. Not in the showers. Not a shower, it's a job interview. Then you can steal some files I need. An interview? Sure. It'll be easy. You're an immigrant. They're almost legally bound to interview you. But, get yourself a suit. Okay. I'll email you the details. You're a good man, Nico Bellic. A good man! Coming from you, that means a lot. It does. No, tak jo. Každopádně, jak jste se teda už z úvodu tohohle videa mohli všimnout, tak v téhle epizodě, do téhle epizody jsem sehnal tady tohle speciální vozidlo. Ano, je to tak, je to popelařský auto a s tímhle jsem se rozhodl aspoň si zajezdit v téhle epizodě, takže jo. Máme jet teda do internetové kavárny, koukám, že to není úplně blízko, ale no spíš není to úplně daleko, ok, je to taková ta zlatá střední cesta, projedeme se tady v tom. No a nejlepší na tomhle vozidle je, že si moc nebudeme muset dávat pozor na celkově dopravní předpisy, což neděláme nikdy, ale nebude nám překážet žádný auto, nebo spíš aspoň ty lehčí auta, ok? Neberu kamiony, ale aspoň nám teda nemuseli dělat problém takovýhle odstavený nebo takhle, protože prostě jednoduše je takhle odťukneme, ok? Takže hezky si takhle projedeme do pruky směru a zpříjemníme si takhle cestu, než dojedeme teda tam, kam máme dojet, takže myslím si, že to nikomu nebude vadit, tady stánek s hotdogama. Pán prodavač si asi říká, co se tu, počkám, to napere, že jo. Vážně, my tu způsobuje větší dopravní nehodu, než chceme, takže no, do těch policajtů rozhodně nebudu narážet, protože to by nás stalo možná hodně, ale tady do těchto osobních, myslím si, že tohle vadit nebude. Tak jo, taxikář, o, výborně, tohle se mi líbí, ještě lepší by bylo, kdyby jsme měli nějaký tank nebo něco, protože to by byly opravdu totální jatka, ale myslím si, že tohle to bohatě postačí, aspoň na zpříjemnění tyhle tý cesty a dostaneme se teda do té internetové kavárny, která by se měla nacházet už dost blízko, takže uvidíme, jestli stihneme ještě rozsekat nějaký auto. A když už ne auto, tak samozřejmě motorku a no dobrý, tak aspoň něco jsme ještě rozsekali, tak výborně. Samozřejmě, počkat, tohle nesmí udělat, my si to musíme slušně zaparkovat, ok, takže si bereme nějaký
Parkovací místo, jo, tohle, tu je určitě parkovací místo, to je určitě ono. Tak, ten taxikář odjel, wow. Jo, dobrý, super, takže jsme teda tadyhle. A jdeme na to. Tak. O, výborně, e-maily. Tak, počkat. Tak, máme jo, jasný. Aha. People, jo, super. Tak, výborně, měli, už to bysme měli, nebo ne? Doufám teda, že, doufám, že je to OK. A ještě radši, ale e-maily to vypadá, že máme všechny zkontrolovaný, takže už asi nic víc tady neuděláme, takže se odhlásíme a opustíme teda naši internetovou, no, dobře, dobře, nebudeme tomu zase říkat naší, ale tak jo, to bys měli. Tohle je hotovo. Tak jo, asi se teda nasadneme zpátky do našeho auta a půjdeme na nějakou jinou misi, takže tady tohle, nechci se mi vážně cestovat tam, mohl bych si vzít taxika, ale ještě si chci teda projet tady v tomhle autě, protože je to opravdu krása, ale nebo možná dostaneme nějakou jinou misi. Koukám, že tady ty policajti to vůbec nesere, že to napálíme do každého, koho tu vidíme, ale tak už to někdy chodí. Tak jo, asi se projedeme. Pojedeme v protisměru, já bych řekl, že to je docela dobrý nápad. Tak ještě vezmeme tady s sebou tohleto modré auto. Majitel asi nebude moc nadšený, ale co se dá, to se dá čekat, ok, takže počkej, vyletěl. Za to se omlouvám, ale myslím si, že budeme tak tolerantní, že to tady v GTA nebudeme řešit, ok, takovýhle věci, že taxikáři vyletí z auta přímo pod popelářský auto pod kola a tam to pravděpodobně asi nepřežije, ani ti nejlepší záchranáři mu nepomůžou, ale tak. Počkat. I have an interview with Goldberg tomorrow. Perfect. Look, bastard ain't gonna know what's coming at him. He ain't different sticking his nose in other people's business. Just get the file. Wow. O, počkat, nový obchod s oblečením, kde se to nachází? A tadyhle. OK, tak jo, ale my pojedeme teda na tu misi, jak jsem chtěl, takže ještě se hezky chci projet tady v tomhle autě a je to vážně zážitek tady s tímhle. I když si říkáte, je to obyčejný popelářský auto, ale co se s ním dá napáchat škody, to je vážně neuvěřitelný. Počkat, mě teďka zajímá, vlezeme se na tady tenhle skokánek? Si nejsem jistý, protože to auto je docela dost široký a nechtěl bych to teda někam narvat, ale... O, výborně, zvládli jsme to a jenom opatrně, jak nerazíme do těch fízlů, výhoda je, že teďka odbočujeme, takže jsem stejně musel tak trochu odbočit a to si vážně, to je to nejlepší, co nás mohlo potkat, když se teda do toho no dobře, jdeme, zkusíme to, ok, takže, o, výborně, dívejte se na to, ještě ten zpomalený záběr, no tak, tohle je excelentní, tak samozřejmě to bychom nebyli my, aby jsme tu nerosekali lampu. I když není takový počasí, tak myslím si, že tohle je vážně, tohle je úžasný. Tak jo, a co udělá popelářský auto s autobusem, právě pro mě to nebude asi... No, ale hej, utlačíme ho, dalo by se to utlačit nějaký ten kus, takže nějakou tu vzdálenost by jsme to mohli tlačit, ale... Bylo by to dost, právě pro mě by to dost zdržovalo, že radši to budeme zkoušet na tady těch autech, protože to je mnohem větší sranda.
To si děláš srandu. Já už byl vážně před tou misí, no což, vezmeme si asi... Počkat. No. Je před náma rozhodnutí. Buď zabijeme playboye, a nebo tamto druhýho cápka, takže... Máme teda dvě možnosti na výběr. A... Kruci. To je vážně debilní rozhodnutí tohle, protože... Přece jenom... OK, rozhodneme se cestou, takže... Nebo hej, já si stejně chci vzít taxíka, protože bych tam chtěl být rychleji. Vážně? Do prdele. Uděláme to asi jednoduše, OK? Já... Dojedu asi nějak, no dobře, možná to je takovej debilní rozstřel, ale aspoň teda něco chci udělat. Tak, ale asi už jsem trošku rozhodnutý, ale nejsem si jistý, OK? Já dojedu tak asi někde, řekněme, počkat, vezmeme si prostředek, OK? Je to, řekněme, tady tohle, ne, tohleto, asi tohle bude prostředek, ne, hovno, nebo, počkat, vybereme si rychle, OK? Takže... Vzhledem k tomu, že tady bychom se museli dostat do tady tohle obě, nebo spíš interiéru, nebo pro mě tohle jsou jenom budovy, ale přece jenom je tam víc kličkování, takže asi si vybereme tady tu možnost, jo. Je to takový divný rozhodnutí, ale chápete, aspoň něčím to musíme takhle udělat, takže jdeme tadyhle. No a bude to pro mě trochu ostrý, takže... Omlouvám se teda, jestli se vám tady tahle možnost nelíbí, ale chápete, přece musíme něco vybrat a je to čistě na mým rozhodnutí teďka, takže musím s tím teda něco udělat a... Ew, Playboy X! Yo, Whitey's back! Yo, what you doing? You got rid of Dwayne already? I thought the old dog would have put up more of a fight. Didn't kill Dwayne. Well, what you doing back here then? Step to it, motherfucker. Well, I was thinking that maybe Dwayne is not the problem. Maybe it's you. Motherfucker! You think you can touch this shit? You think I got here by letting little bitches like you fuck with me? I own you! Nobody owns me! No, teď už to nevypadá, že to bude taková zábava, jako to bylo na začátku epizody, takže jdeme si teda prostřílet cestu a... Počkat. No tak. Ne. Dostali jsme ho. Do prdele, jich tu je sakra ještě docela dost. Každopádně, jo, vybrali jsme si teda tady tuhletu možnost, takže jdeme zabít playboye a počkat. Jsou tu ještě nějaký věci? Tohle to rozhodně... No, hej, ale dal by se na tom hrát kulečník. Tak, můžeme teda pokračovat a pobereme asi tady tuhletu munici a tak dále. A se půjdeme dál, no. OK, že budeme muset předvést nějaký super skok. Kruci, tohle bylo vážně těsný. Tak jo. Každopádně běžel tadyhle, takže jdeme tam. V téhle epizodě všechno nějak podezřele vychází, ale hej, nestěžuju si, OK? Tak, půjdeme potom schodišti dolů, protože to vypadá, že tyhle dveře nepůjdou nějak otevřít. Tak jo. OK, jakhle sakra je to až... Tak jo, zdravíčko, potřebuju rychle. Počkej, to bude ještě dole, že jo? A jo. OK, tak už ho vidíme, takže asi si vezmeme sniperku a... Do prdele! Tak tohle není dobrý. Rychle. Fuck this bullshit.
OK, tak tohle ti nějak nevyšlo, takže asi... Takže asi tak. Tak jo, nebude žádný hovor, nic. Vypadá to. Výborně. Dwayne, I dealt with Playboy. You should know that he asked me to end you first. He was going to pay me a lot of money to do it. Shit, man. He was a good kid back in the day. Always hungry though. Always wanted more. Maybe I should have seen it then. Kept a closer eye on him. You can't predict what people will become. You're right. I can't give you no money for helping me, son. But I got the deed to Playboy's fancy silk sheet long. You can have it. Hey, man, I've seen where you're living. You should take it. Nah. You'll make me remember the kid too much. Maybe you'll stop by my place sometime, though. Hang out with me. I don't have many friends left, you know. I'll give you a call sometime soon, Dwayne. Later on. OK, takže jenom abyste vlastně, abych vám trochu zpřesnil ten příběh a tak dále, chápete? I když je pravděpodobně to trochu, pravděpodobně to úplně poseru tady tohleto, ale tady tenhle ten vlastně, co to teďka mělo znamenat, OK? Takže Playboy po nás pravděpodobně chtěl, aby jsme zabili tady toho týpka, který se jmenuje Dwayne, pravděpodobně asi... Asi jo, no prostě chápete, tady tenhle, co nám teďka volal, a teda my jsme teda se úplně, udělali úplně ten opak, že jsme teda zabili Playboye a teďka jsme mu teda řekli, že po nás on, ten Playboy vlastně chtěl, aby jsme ho zabili, tak jsme mu to řekli a že by to teda měl vědět a že jsme teda my pak zabili toho Playboye. Doufám, že to bylo aspoň trochu srozumitelný a prostě chápete to, že jo. Jeden řekne, že má zabít toho druhého, jenže ten ho neposlechne a zabije právě toho, kdo to navrhoval. No a potom teda řekne tomu, který měl být zabitej, že to celý byla past, ale že Nico Bellic to všechno teda zachránil. Tak jo, já to asi kruci, nevím, jestli to budu stříhat teďka, protože chtěl bych se aspoň podívat na čas, takže... Pravděpodobně to ani nepůjde poznat, ale nejsem si jistý, okay, takže zkusíme. OK, takže vypadá to, že nemáme úplně tak moc času, takže asi půjdeme ještě do obchodu se zbraněmi a počkej, je to tam tak daleko, jen se tak podíváme, a nejbližší obchod je tadyhle. Do prdele! To je jedno. Asi tam zajedu, ale asi si vezmu nějakého taxíka, protože to se mi vážně jede nechce, takže tadyhle hned jednoho vidím, který jak si nechce zastavit, doufám, že teda, dobrý, teďka trochu, ale dobrý, zastavil přímo uprostřed celý tady týhle silnice, geniální nápad. Tak jo, potřebujeme tamhle, protože přece jenom potřebuji si koupit tu neprůstřelnou vestu, že aby jsme to měli obnovený kompletně celý ten okruh kolem té minimapky, že jo, životy samozřejmě a neprůstřelnou vestu a pravděpodobně budu chtít ještě si dobít nějakou tu munici do prdele, už do hajzlu, nějaký seky. Tak jo. Počkej, on vážně srazil ten koš. OK, já stejně potřebuju ty zbraně, takže... vážně, ty jsi vážně zavěsil za... ty dveře, Niko, tak, do snajperky budem potřebovat? Ne, to už nepůjde, jasný, tak to je OK. Hlavní věc, co potřebuju, je tohle, granát úplně ne. Náboje do AK, ty by se přece jenom tak trošku hodili, že jo, tadyhle, no nevím, jestli to teda někdy vypotřebuju, ale tak počkat, co je tady tahle zbraň, ne, my to ještě nemůžeme koupit, kruci nesmí to asi mířit v tom obchodě, ale snad to tady prodavači vadí, ne, doufám, že to teda nebude vadit panu prodavači tady, tak nemůžeme už níst tolik munice, to je pravda, no. Niko samozřejmě není nějaký. No i když hej, někdy mi připadá, že vážně Terminátor, ale to by se dalo říct i o našich oponentech některých, protože jim vážně dlouho trvá, než někdo chcípne. Tak. Protože to jsou dva stejní lidi, dívejte se na něho.
Pojďte se podívat tadyhle. Zajímavý, zajímavý, zajímavý. Tak jo. Každopádně, to už teda bude pro tenhle díl tak vše, takže jestli vám tady tahle epizoda líbila, tak budu moc rád, že dáte like. Po případě zanecháte na mém kanál odběr, nějaký ten pěkný komentář, jak mě potěší, můžete si pojít na facebookovou stránku, kde můžete nalézt nejdůležitější informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, je pod názvem Vetoxovo Let's Play. No a to už teda asi bude pro tuhle epizodu tak vše, takže potřebuji stejně dojet domů. Takže ještě jednou teda díky moc za vaši podporu jak u téhle série, tak u kterýkoliv jiný mám kanále. Opravdu si toho vážím, takže díky moc a kruci, už máme tolik bitů, to je neuvěřitelný. Vážně, Niko, že by se přece jenom ten americký sen nakonec splnil? Zpráva od Romana. Dobrý, tak asi to, nevím, jestli to zkontroluji za kamerou ty e-maily, potřebuji asi potom zajet do ty internetový, ne hovno, to by mohlo být hned tady, že jo, ty e-maily. Mohli bysme tady mít, kdo prdel, ten apartmán, to je vážně, to je úžasný. Počkat, co? Za to se omlouvám, asi jsem si trochu spletl byt, tak, tadyhle je výtah. Měli bysme to mít někde počítat, že jo, no tak. Hele, Niko, přece to musíš mít ten zasraný počítač někde, no tak. Podíváme se do zrcadla. To zrcadlo je rozhodně lepší než Mafie 3. Každopádně, kde máme nějaký zasraný počítač, neříkej mi, že budu kvůli tomu muset do nějakého jiného bytu. No to snad ne. Buď jsem úplně idiot a nevidím tu žádný ten počítač, že by tu měl Niko, ale... ne, on to vážně asi nebude. No to je jedno, takže půjdeme zpátky a asi se projedeme do nějakého toho jinčího, jasný, pojedeme do nějakého jiného toho bytu našeho, takže zastav do prdele, no tak. Přece musí někdo, a výborně, tohle bude naše spása. Tak jo, potřebujeme rychle nastupovat a rychle dojet do... Tady tohle bytu, tenhle je myslím, že ten luxusní, úplně ten úžasný, který jsme teda dostali před minulou epizodu, nejsem si jistý, myslím, že jo. Ne, já vážně nevím, nebudu radši nic říkat, jak to dopadne stejně špatně jako ostatně skoro všechno, co někdy řeknu za hovadinu, takže... kde máme... Hej, děláte si ze mě prdel, že ani tady nemáme počítač. Ne, hovno, máme, tadyhle, tak to je úžasný. Tak, doufám, že teda můžeme... Kruci, tady tahle plocha, no tak to je úžasný. Tohle by mohlo být dobrý. OK. Tak. Asi tohle bude všechno, no? Takže ještě jedno teda... Počkat, ještě ne. Ještě to nebude všechno, ještě. No dobře, čekal jsem teda větší efekt, že to bude nějak cinkat, že bychom to mohli zhodit, ale... Co už, no? Každopádně, to už bude teda k téhle epizodě takže, takže ještě jednou díky moc za vaši podporu, jak u téhle série, tak u kterýkoliv jiný, ale opravdu si to vážím, takže... Díky moc, no a to už bude teda k téhle epizodě tak vše. Tak, lidi. Čaute.